Dalším bodem, a to pátým, je usnesení zastupitelstva města 16.4.2015, což je dotace a strategický plán. Město zpracovává žádost na opravy válečných hrobů. Strategický plán je svoláno jednání, tady bych možná to opravil, tady je napsáno pracovní a řídící. Já jenom konstatuji pracovní skupiny, ne řídící skupiny, to se teď končí. Veškeré zápisy z těchto jednání jsou na webu města. K tomu ještě potřeba říct, že další dotace, která byste se mohli zeptat, je dotace na strategické dokumenty města. Došlo konečně tedy k tomu, že jsme obdrželi e-mail pouze zatím od MMR, že takováto dotace nám byla přidělená. Pověřil jsem samozřejmě zpracovatele této dotace, aby zařídil nejrychlejší, pokud to bude možné, vyloboval zaslání papírového dokumentu v systému, který je pro zpracování dotací příslušného ministerstva. Je k tomuto bodu napsáno, probíhá příprava obeslání dokumentů o předložení dotace v papírové podobě. Nemám ji, papír nemám, mám zatím tento e-mail, ten jsem vám poslal. To je všechno. Usnesení v páté tedy zní, že zastupitelstvo... Jenom se zeptat, pane, no. Mohla se to podívat, že je zvoláno jednání řídící skupiny takým termínem. Ten termín, já jsem si podíval, ale teď ne. A nevíte, kdy ho zvali? Je to termín 20. února, ale... Ale dostal jsem nějaký... Když tady jde ke změně, protože se musím omluvit, že zrovna v tom termínu... A já jsem dostal... Cestě... Od tebe jsem dostal dneska tu omluvu, no. Ale dostal jsem i další omluvy, minimálně tři, tak já nevím, jestli to budeme muset nějak znovu po nějaký dohodě najít nějaký další termín, další dne, jo. Původně, ano, ty jsi zpomínal 20. To jsem čekal, ty se, pan Hudek se omlouval a ještě někdo se omlouval, teď nevím, kolegyně Bartikova, tady nebude, ty nejsi vlastně, ale... Já takže bych byl nerad, aby tam někdo z těch stran nebyl, že jo, potřeboval jste tam byli. Takže dobře, usnesení páté. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o dotacích a strategickém plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení?